minut hodně intenzivní workout zaměřený na spalování, aby vám srdíčko se rozbušilo a prostě bude to makačka. Takže jdeme rovnou na to. Tak, začneme zlehka, takhle během na místě. Každý cvik budeme dělat minutu, bez pauzy, 10 minut v kuse. Věřím, že to zvládnete, zvládneme, protože já cvičím, takže jedem a makáme. Tohle jste jenom tak na zahřátí, minutka bude na místě a vidíte, že ono to přijde. Boj teprve začne. Boj bude tak v 6. minutě. Nožky, to mi věřte. Minuta tohoto cviku. Pokud je to těžký, stačí, že pojete takhle dovnitř, jo? Stačí jenom zpomalit, jít krok za krokem. Step by step. Nebo můžete jít takhle, začnu variantou. A snažíme se dotknout země, abychom viděli, že to je fakt makáme. Samozřejmě čím níž půjdete, tím těžší to bude. Budeme dřep, výkop do strany, nebo jako šikmo před sebe. Myslím si, že nohy už můžete začít cítit. Máme 3 minuty za sebou, ještě ani ne, 2,5. Čtvrtka workoutu je za náma. A jdeme výpad, dotek, šikmo jdeme levý koleno, pravý loket na levou stranu.
zlá. Už jsme za půlkou, takže to nezdáváme. Že se vám dnešní workout líbil, že jste si mákli,
Mně srdce za chvilku vyskočí z hrudníku, takže doufám, že i vaše. Utočil někam sprintík. Doufám, že se vám teda dnešní video líbilo, že jste si pořádně mákli. Pokud jste se nemákli pořádně, necítíte, že jste zadýchaní, musíte jít víc, jít do toho víc, že pokud do toho nedáte 100%, tak ten workout neměl smysl. Takže příště pořádně zamakat. Pokud se vám teda workout líbil, nezapomeňte mu dát like, za každý like budu velice ráda. Dole do komentářů mi můžete napsat, jak se to zvládli, jestli to byla makačka, jestli to bylo easy, jestli jste makali na 100%. A pokud mě dole ještě neodebíráte, tak nezapomeňte kliknout na tlačítko odebírat, ať vám netočou žádné moje další videjka. A pokud tak uděláte, tak se společně uvidíme u dalšího videa. Tak ahoj!